Dobrý den, vítám vás u svého dalšího videa a tentokrát to vezmeme pořádně. Připravil jsem si pro vás test 56 řezných kotoučů na úhlovou brusku. Primárně jsem testoval kotouče s průměrem 125 mm, ale máme tu i 115 a zároveň kotouče s tloušťkou preferoval jsem 1 mm. Mám tu i kotouč, který má 0,75 mm, mám tu i kotouč, který má 3 mm. Protože jsem darem dostal od dárců ještě hrubovací kotouč, tak jsem otestoval i ten proti jinému hrubovacímu kotouči. Tento test jsem se rozhodl publikovat ve třech verzích a dvou jazykových mutacích. Ta první verze je tištěný dokument, nebo respektive psaný dokument, který si můžete stáhnout na disku Google v odkazu dole pod videem. Další verze je krátké video a poslední verze je delší video. Samozřejmě, že to krátké video nebude obsahovat úplně všechno, ale má za úkol vás rychle informovat o tom, co je nejlepší. To delší video už zachází trochu líp do těch podrobností, proč se děje tohleto, proč jsem zvolil takovouhle metodu, jak se který kotouč přesně choval a tak dále. Licenční podmínky. Proč jsem se vlastně rozhodl tento test udělat? Protože hodně z nás používá úhlovou brusku, ať už doma nebo v práci. Můžeme s tím doma něco bastlit, anebo se s tím můžeme v práci živit. Každopádně v obou případech potřebujeme ten nejlepší kotouč s nejlepšími parametry. Já jsem tyto kotouče docela slušně otestoval a zjistil jsem mnoho jejich parametrů, které se opravdu mění kus od kusu. Některé kotouče řezou velice rychle, zároveň některé jsou šíleně pomalé. Některé kotouče vám zmizí před očima a některé vydrží nesmysl. Některé kotouče zároveň jsou vhodnější do akumulátorového nářadí, protože mají menší spotřebu elektrické energie na jeden řez než ty ostatní. Takže každý si z tohoto testu přijde na to své a bude se moct nejlépe rozhodnout, co je pro něj nejlepší, pro jeho použití, pro jeho stroj. Toto video je krátká verze a já chápu, že někteří z vás prostě chcete mít i hned výsledky přímo před sebou, přímo na talíři a nemáte čas na nějaké zkoumání dalších věcí. Takže já vám tady řeknu vítězné kotouče. Ještě než to však řeknu, tak si uvědomte, že se koukáte na zkrácenou verzi videa, na velice stručnou verzi videa a pokud budete chtít znát opravdu více informací nebo budete mít nějaké dotazy, tak se nejdřív podívejte buď na to delší video, anebo si najděte na internetu, máte to v odkazu níže pod videem, máte odkaz na dokument z testování, je to tištěný dokument, má tam dokonce i obrázky, takže paráda. Z testovaných 56 řezných kotoučů vyhrálo těchto 6. Byl to Norton Quantum, který se choval výborně v akumulátorové brusce. Byl to 3M Cubitron 2, který se choval výborně naopak v brusce na 230 V. Byl to Pferd SG 3 hvězdičky, který se choval dobře v obou, ale spíše v těto. Byl to LG Abrasiv, který byl velice rychle řezný. Optima Profi, který byl vhodnější spíš pro tu aku, a Do It Yourself Flex, DII Flex, který se choval velice dobře ve všech ohledech. Takže koupí těchto kotoučů nikdy neuděláte chybu. Osobně bych to zvolil tak, že tento kotouč, případně tento kotouč, bych používal do aku Flexy, spíš tento, a tento 3M Cubitron za 85 Kč, to byl nejdražší kotouč celého testu, a Pferd SG bych používal do výkonné flexy. Pokud máte víc dotazů, pokud máte nejasnosti, tak než se budete ptát, podívejte se na to další video, kde jsem to všechno popisoval. Tohle je krátký video, který vám má v rychlosti hodit na talíř, co je nejlepší. Takže já děkuji za pozornost. Uvidíme se u nějakého dalšího videa, případně u mého obsáhlejšího videa a někdy příště na shledanou.